Iva Burešová, která tady je, tak je hlavně z akademické sféry, působí tady na katedře psychologie. Někteří asi znáte z bakaláře, z předmětů prezentační dovednosti, ale zároveň není jenom akademička, nevěnuje se jenom výzkumu, věnuje se ryze praktickým dovednostem, kvůli třeba kvůli prezentační dovednosti. Dneska to nebude úplně o prezentačních dovednostech, ale její přednáška se jmenuje Síla a moc příběhů v kontextu psychologie. Tak já jsem moc ráda, že na tuhle přednášku kývla, děkuju a přijímí zážitek. Jenom taková první informace ode mě. Jmenuji se Iva Burešová, jméno můžete zapomenout, protože jednak není až tak podstatný a jednak si ho najdete kdekoliv na stránkách Filozofické fakulty Psychologického ústavu. Primárně učím poradenskou a pracovní psychologii a k tomu spoustu aplikovaných předmětů. A jinak, abych se z té psychologie nezbláznila, protože tvrdím, že to je věda takzvaná hraniční, která sama o sobě přitahuje hraniční osobnosti, tak se věnuju aplikovaným psychologickým disciplínám, zejména psychologie práce, organizace a řízení. A když mi kolegyně vaše volala včera, že by potřebovala uskutečnit přednášku, že jako někdo je nemocen a narychlo vypadl, tak první, co jsem si říkala, ježiši knihovníci, jako, co já, psycholog, mám s těma společného. Protože vždycky, abych mohla přednášet aspoň chvilku, tak si sama pro sebe v tom musím najít nějaký smysl. Aspoň nějaký téma, který by mě aspoň trošku bavilo, aspoň trošku chytlo, o který bych aspoň něco věděla, protože z mé zkušenosti a praxe je vždycky nejhorší, když učí někdo něco a neví vlastně co, o čem a pro koho. A než jsem si jako rozmyslela, kdo mě odveze ty děti a jak to zařídím prostě odpoledne, když se mě obvykle moc učit nechce, tak jakoby druhá asociace, která mě proběhla hlavou, tak jsem si říkala, jo, knihovníci, to je bezva. Protože máme něco společného, něco, co mě hrozně dlouho zajímá a ještě jsem vlastně v žádným svým předmětu neměla možnost o něčem takovým vůbec uvažovat, o něčem takovým mluvit a dávat jakoby takové věci systém. A hned, protože je odpoledne prostě a předpokládám, že už řada z vás má třeba po práci a jste unavení a tak, tak jako zkusím, jestli nám i v takovým velkým počtu půjde nějaká komunikace vzájemná. Napadá vás něco, co by psychologie a knihovna, potažmo knihovníci, mohli mít společného? Cokoliv, jo? Žádná odpověď asi nemůže být špatně, takže napadá vás něco, cokoliv. Co můžeme mít společného, tak jako nikdy jsme se neviděli, vůbec se neznáme, můžeme mít něco společného? Nějakou platformu, na které bychom se mohli bavit? Prosím? Lidi? Hodně blízko, výborně. Co ještě? Organizaci práce? Fajn, určitě. Chce to nějaký systém? Systém je ještě to blížší slovo. Máme společný lidi, máme společný nějaký systém. Co ještě můžeme mít společného? V podstatě sloužíme. Souhlas. V podstatě sloužíme. A když půjdeme jakoby na kořen věci, tak ještě je něco, co nás jako vystihuje víc, co prostě jakoby i pro nás, i pro knihovníky je takovou hodně hlubokou podstatou, o které bychom měli přemýšlet, kterou bychom měli znát a kterou bychom uměli dávat do souvislostí. Tady ta strana má výhodu, protože jim to trošku jako visí nahoře a vy to nevidíte, jo? Takže... Psané slovo, už jste hodně blízko. Slečna se vyslíká, ona se nehlásí, ale nenapadá vás něco? Psaný slovo, v podstatě ano, zacházení se slovem nějakým způsobem. A knihovníci jako takový samozřejmě zachází se slovem jiným způsobem než psychologové. A to, co nás spojuje, je příběh. A o hodnotě a mystice a síle příběhu jako takovém, z hlediska psychologie, ale tak, abyste se na to mohli podívat bez jakékoliv znalosti mého oboru, bych chtěla, aby jsme se tady tomu tématu vlastně ty odpoledne věnovali. Vím, že jste asi zvyklí nějak, máte před sebou noťázky, zapisovat si, dělat si nějaké své poznámky. Já svoje prezentace dávám, takže není potřeba prostě jakýkoliv, hned po skončení přednášky to odevzdám, budete to mít tady, jo? Takže není potřeba si dělat jakýkoliv záznam. Takže to, čemu bych se dneska chtěla věnovat, je opravdu síla příběhu z psychologické perspektivy, ale tak, aby to pro vás bylo snesitelné a aby té psychologie zase nebylo moc. Jako věda o člověku se psychologie hlavně, kromě jiných svých aplikačních disciplín a teoretických oborů, zabývá poradenstvím. A poradenství jako takový, od kdy myslíte, že tady bylo? Psychologie se vydělila z filozofie někdy v 19. století, jo? Ale od kdy funguje poradenství? Od nepaměti, jo? Od té doby, kdy jsme vlastně slezli ze stromu a zešli spolu nějakým způsobem komunikovat, tak prostě jeden člověk druhýmu v určitých oblastech jeho života měl tendenci radit.
ptát se na radu, ptát se na nějakou životní zkušenost. Takže jakoby psychologie není nic novýho, není to žádný jakoby nový výmysl, není to žádný velký objev, s kterými psychologové bychom přišli. Je to prostě takový trend, který v lidské společnosti funguje od nepaměti, což je hodně zajímavý. A od nepaměti společně s poradenstvím vlastně funguje a vzniká příběh. Každá vlastně konzultace s psychologem nebo psychoterapeutem, nevím, jestli někdo máte zkušenost, není o ničem jiném, než o sdílení příběhu, než o sdílení osobního příběhu, osobních prožitků toho jedince. Já si přiznám, že mě trochu vadí, tak tady schizofreně budu chodit mezi těma dvouma půlkama, protože si nedovedu představit, že by se ani k jedné otočila zády, jo? Takže zkuste tady tu mou jakoby nerovnovážnost nějak tolerovat. Důležitý je, že vlastně snažíme se příběh s klientem nějakým způsobem otevřít, dát mu vlastně cestu, dát mu prostor k tomu, aby nám mohl nabídnout svoje životní témata. Životní události, věci, které se mu v životě staly, aby mohl mluvit o svých kořenech, o kořenech problémů, s kterými se vlastně setkává. Takže ta základní komunikace, ten základní příběh nás vlastně v celém našem oboru provází a není možné bez něho se obejít. Co se týče vzniku příběhu jako takových, tak když se sami trošičku ještě vrátíte třeba do svých, dejme tomu, středoškolských znalostí a řeknete si jakýkoliv příběh, který se vám vybaví, co to bude? Nějaký známý příběh, cokoliv, černá karbulka, mě to jedno, jo? Cokoliv, co vám tak jako první brnkne do hlavy. Co si vzpomenete? Může to být mýtus, může to být příběh, může to být nějaká bajka, cokoliv, co vás napadne. Prosím? Petr Pan a Wendy. Jasně, jo, Petr Pan. Silný příběh, o čem? Co tam, co je tam takový to hlavní? Dětství. Nepochybně. Určitě, taková jakoby věčná mladost, jo? Věčná, tak je věčný entuziasmus, věčná mladost. Určitě je to téma, které psychologicky je velmi nosné, jo? Cokoliv dalšího, co vás napadne, jaký příběh? Svatební košile. Svatební košile, kytice, to je mazec, jo? O čem tam, o co tam šlo vlastně hlavně, no taky to základní. To, když si něco přejeme až moc, přesně tak, jo. Takže vlastně každá bajka, každý příběh, s kterým se v životě setkáte, každá sdílená zkušenost s jiným člověkem v sobě nese velmi silné poselství. A každý to poselství je z hlediska psychologie velmi dobře využitelné a velmi nosné. Někdy i přehlížené, ale velmi nosné. Když se podíváme jakoby z historického kontextu, tak takovou tu hlavní oblastí, která nás zajímá v psychologii, jsou mýty. V podstatě staré řecké mýty, protože řada psychologů, psychologických směrů a psychologických škol na nich staví. Napadne vás někoho mýtus o komkoliv, o čemkoliv? Má Lucie Bílá písničku, kterou si nedovolím parafrázovat, protože já ji zpívám mým dětem, tak říkají, toho nechám. Jako pták Fénix já z popela stávám, jo? Takže třeba bájný pták Fénix, jo? Jakýkoliv mínus, mýtus, co vás napadne? Má to nějaký význam? Vlastně pořád, že se může rodit něco novýho? Potřebuji, abyste tak jako zkusili si poskládat v hlavách, co víte, to jsou středoškolské znalosti, takže určitě někde něco vyškrábnete. Prosím? Jasně, nastrčený kůň, že jo? No, určitě. Trojský kůň, do dneška se tak říká viru. Potom to byly báje, bajky a zkazky, takový jakoby různý, hlavně se zvířecími motivy, lidová slovesnost, vyprávění, pohádky. Tady někdo jakoby řekl kytice, stejně silný rozměr, jako náš Karel Jaromír Erben mají bratři Grimmové. Ani to taky nejsou pohádky, které by teda byly nějak extra laskavé a končily vždy jako jenom pozitivně. Teda teď si dovolím takovou malou odbočku, zajímavé je, že většina pohádek končí jako vzali se a šťastně žili až do smrti. Jo? A přitom všichni víme, že ten partnerský život tou svatbou teprve začíná a tam by ty pohádky se měly rozvíjet. Další silný zdroj informační, co se týče příběhu vlastně, je Bible. Já se vás nebudu ptát, kdo jste ve víře a kdo není, protože do toho mi nic není, ale biblické příběhy jako takové většina z vás zná. Takže zase jakoby Bible je další cenný zdroj řady příběhů, o které se můžeme opřít. Z nich můžeme čerpat nějakou zkušenost, můžeme na základě znalosti těch příběhů vyvozovat nějaké závěry.
Další vlastně taková jakoby specifická zkušenost je kolektivní zkušenost lidstva a mluvím vlastně o příbězích, které se předávají z generace na generaci v určitých kulturách. Nevím, jestli znáte vědu, která se jmenuje etnologie, nebo také etnopsychologie. Jo, je to vlastně jakoby nauka o odlišnosti kultur nebo o specifičnosti kultur. Takže zase každá kultura má své specifické příběhy, své specifické pověsti, své specifické zkazky, které slouží čemu? Příslušníkům té dané kultury vyrovnávat se s určitými životními milníky nebo s určitými procesy, které v životě nastanou. Ovšem všechny příběhy, které vznikají v současné době, když je dobře rozkryjete a dobře rozanalyzujete, tak přijdete k závěru, že jsou jenom variací na všechny tyhle staré témata, které už tady jednou byly. Je úplně jedno, jaký příběh vezmete. Jestli vezmete Harryho Pottera nebo Hvězdné války, nebo já nevím, co teď frčí, jakýkoliv nový příběh, který vznikne, jakýkoliv nový bestseller, který má v sobě příběh, v podstatě už zahrnuje v sobě prvky příběhů, které už jsou dávno v lidstvu tradovány, protože ty základní příběhy jsou vlastně už součástí jakoby našeho kulturního dědictví. Vy teď nemůžete vidět to, co vidí druhá strana, takže to je nějaká mezopotámská rytina a já by od vás potřebuji vědět, jestli vidíte v ní nějaký příběh. Bez písma, jo? Podíváte se v prezentaci. Historie lidstva se velmi často dělí před Kristem a po Kristu, protože to takové jako ta tradiční dělení. Jo? Psychologové někdy dělí vlastně lidskou vlastně historii na předřeckém a po Řecku. Proč? Protože je tam základ vlastně filozofie, základ logiky a tak dále. Někteří mi kamarádi dělí svůj osobní život na před Evičku a po Evičce, narozením dítěte a tak dále. Jo? Takže těch dělení je mnoho. Ale ať vezmeme jakoukoliv perspektivu v historickém vývoji, v historickém kontextu, tak vidíte evidentně, že ten příběh je tak starý jako lidstvo samo. Což je pro knihovníky i pro psychologii neskutečně silná informace. A to proč? Protože vlastně jakoby žádná kultura na světě, a i jedno, v které lokaci a jedno, jak je ta kultura stará, v podstatě nemůže bez těch příběhů existovat. Dovedete si představit kulturu jakoukoliv, která by existovala bez příběhů, bez svých bajek, bez svých nějakých jakoby zvyklostí, které se tradují? Je to něco, co je velmi úzce svázáno vlastně s kulturním dědictvím každého vlastně kmene, každé etnologické příslušnosti. To, co je ale velmi důležité, je, že příběhy jakékoliv vlastně kultury, když vezmete z celého světa a pokusíte se o nějaké srovnání, tak dojdete k závěru, že se v nich velmi často opakují stále stejná témata a stále stejné postavy. A to je právě něco, čeho se psychologie, ať už v rámci psychoterapie nebo v rámci psychologických přístupů jiných, snaží využít. A využívají ty stále se opakující témata a stále se opakující příběhy vlastně jako modely, na kterých mohou poukazovat psychologové na určité skutečnosti anebo prostřednictvím, kterých mohou jejich klienti růst. Já pak budu trochu konkrétnější, když se tady nezamotám do šňůry. To, co je důležité, že nejenom děti, ale i dospělí, vlastně všechny lidské bytosti po příbězích takzvaně jakoby prahnou. A možná i zvlášť teď v moderní době, já jsem tak sama o sobě přemýšlela, čím by to tak jako mohlo být. Jo, proč vlastně je tak velký hlad mezi mladou generací i starší po příbězích, po filmech, po knihách, po počítačových hrách, které mají v sobě příběh. Jo. Čím si myslíte, že to způsobeno? Přitom jakoby většina naší společnosti je hodně orientovaná na takovéto logické, pragmatické uvažování. Ale ta přirozená podstata lidská je opravdu jakoby orientovaná tímhle směrem. Napadlo by vás někoho, proč by to tak mohlo být? Třeba projekcí, že člověk projektuje do toho příběhu. Určitě, protože mu to nějakým způsobem jakoby pomáhá se vidět vlastně. Prochávání světa třeba. Určitě, jo, jasně. A hlavně ten příběh nám zprostředkovává to, co nám logické myšlení nikdy nezprostředkuje, a to jsou emoce. Jo, zažití vlastně nějakých silných nebo silnějších emocí. Já vám budu číst to, co jim tam visí a poprosím vás, abyste se jenom vteřinku zamysleli nad dvěmi větami, které zní téměř stejně.
První věta je, zemřel král a královna. A druhá věta, zemřel král a žalem zemřela královna. Vidíte v těch větách nějaký rozdíl? Jenom tak, jako bych vás probrala. Prosím. Jo, určitě, no bez dva, jaký? Takže kdyby král žil, že je královna? Ani dobře, ani špatně? Že mezi nimi byl hluboký vztah. Výborně. Jo, důležitá informace je, že ta královna zemřela žalem. Zatímco první věta je prostě informační, obrva jsou po smrti, tak ta druhá věta už sebou nese nějakou silnou emoci. A to je to, co dělá vlastně každý příběh zajímavým a někdy až strhujícím. Že nejde o přímý popis událostí, ale vždy, kde nějakým způsobem se pracuje vlastně s emocemi posluchače. Zase nevidíte, nedá se nic dělat. Ten základní rozdíl mezi příběhem a prostým sdělování faktů jsou právě nejenom emoce, ale i práce s čím ještě? Se sny, s fantaziemi, s touhami lidskými. Jo? Možná něco zkusíme, nás tady opravdu hodně, takže nevím moc, jak to půjde, ale pokusíme se. Existuje několik psychologických směrů, kteří se příběhem zabývají, a to v různých rovinách. Já vás nechci příliš tím zatěžovat, protože vím, že to není vaše dominantní téma, ale tak, jak jsem přesvědčená, že vlastně každý student na naší univerzitě by měl mít základ filozofie, protože toho odlišuje od všech ostatních, kteří náš ústav neabsolvují, tak jsem přesvědčená, že vždycky nějaký krátký teoretický nebo aspoň nějaký jednoduchý teoretický rámec je potřeba. Takže jedním z těch směrů je takzvaná narativní psychologie. A aniž byste věděli, o čem to je, tak si to člověk relativně snadno odvodí. Narativní je co? Výborně, jo? Takže je to v podstatě jakoby psychologie, která se opravdu primárně zabývá příběhem. A ona v sobě obsahuje, zahrnuje prvky i lingvistiky, jazykovědy a tak dále, i filozofie. A opravdu se zabývá výstavbou příběhu jako takového. To znamená, že sleduje obsahy, které se v něm vynořují, sleduje frekvenci slov, s kterými pracuje ten příběh a tak dále. To ještě není až tak zajímavá oblast. Další oblast, která je zajímavá pro většinu posluchačů, je psychoanalýza. A nejenom takovéto Freudovo základní pojetí jako put sexuální eros a put smrti tantalos, který už asi mají kořeny v mytologii, ale zvlášť komplexy, s kterými Freud pracuje. Znáte nějaký komplex Freudův? Je to takový jako docela notoricky známý. Oidipův, o čem je, kdo to říkal, bezvadně. Super, no. Závislost na matce, jasně. Jo, oidipáček, prostě chlapci v určitým věku se nejsou schopni jakoby odpoutat od matky a dokonce rivalizují a žárlí na ty otce a snaží se, aby otci jakoby netrávili příliš času v intimní zóně matky, jo. Takže večer do postele se vloudí mezi dva rodiče, aby jako nedej bože nedošlo k nějakému intimnímu kontaktu, jo? Takže Oidipův komplex, jasně. Další elektřina, to je to samé, akorát opačně, jo? Takže tam zase se pracuje z mýty, z příběhy, z tohoto hlediska vlastně v tomto kontextu a je to velmi nosné téma pro psychologii jako takovou. Daleko zajímavější pro mě osobně, ale k tomu člověk musí tak jako nějak dorůst, protože pravda je, že čím jsem starší, tím víc mě to baví, je Jungovo pojetí. Máte někdo přečtený něco z Junga? Doporučuju všem. Od 25 nahoru. Který mluví o takzvaném kolektivním nevědomí, o kolektivní zkušenosti lidstva, kam se ukládají takové vlastně jakoby všechny základní obsahy. To znamená, že třeba význam barev je ve většině kultur podobný. Jakoby, že černá barva značí smrt a bílá naopak, která jakoby nějakou čistotu, nevinnost, červená agresivitu a sex a nevím co všechno. Takže třeba o významu barev. Nebo mluví o významu určitých postav, který člověk jakoby v životě potká. Mluví o animě, o postavě ženy, o postavě stařeny, o postavě mudrce, postavě stínu. A zase to jsou postavy, které naleznete v příbězích, ve všech kulturách, když se vlastně budete snažit nějakým způsobem rozklíčovat jejich nějaké slovesné příběhy. Další oblast, která se zabývá příběhem, je sociální psychologie, ale ta se s příběhem jako tam se setkáte spíš z hlediska vztahu, z hlediska okolí a situačního kontextu toho, co se v tom příběhu daném stalo, než z hlediska toho hlavního hrdiny.
No a poslední, taková jakoby nejsilnější část psychologie, která se příběhem zabývá, je kognitivní psychologie, ale ta je nejméně zajímavá pro studenty, kteří psychologii nemají jako hlavní obor, protože se opravdu zabývá jenom tím, jakým způsobem je příběh zpracováván mozkem a přijímán a kam se ukládají informace a tak dále, takže to už pro nás většinou není tak nosné téma. Obrázek skoro není vidět i pro tu stranu, která vidí, takže se o něho nemůžu opřít ani já, ale existují různé specifické formy příběhu, které psychologie využívá a doufám, že už se mě podařilo překousat se přes ten začátek, aby vám mohla být ten dnešní krátký blok trošku přínosnější. První z takové velké oblasti, která pracuje s příběhem a s kterou se vlastně setká téměř každý klient, buď nějaké psychologické ambulance, anebo třeba, nedej bože, i psychiatrické, jsou deníky. Co vám by věkově mohlo být nejblíž, tak teď je v naší společnosti velký boom poruch příjmu potravy a pokud se někdo z vašich kamarádek nebo kolegyň léčí z mentální anorexie nebo mentální bulimii, tak jedna z věcí, s kterou se nejčastěji setká při dlouhodobé psychoterapeutické práci, bude právě jakoby práce s deníkem, s vlastním deníkem. Je to něco, co my psychologové prostě vyžadujeme, aby klient jednak prokázal jakési odhodlání k tomu, že chce spolupracovat a aby vlastně měl možnost také určitýho náhledu a sebereflexe na to, co se v jeho vlastně životě odehrává a proč. Deník jako takový si většina lidí někdy v průběhu života píše. Aniž by mu bylo cokoliv, naprosto zdraví jedinci, psychický, v určitém období svého života mají tendenci psát si deník. Většinou to trvá velmi krátce. Jo? Je to otázka maximálně jednoho týdne, občas někdo, kdo je teda velmi, má vysoké sebeřízení, tak vydrží třeba měsíc. Pokud ještě existovala základní prezenční služba, tak občas si jako teda chlapi z nudy psali na vojně. Ale opravdu jako člověk, pokud nemá nějaké silnější vnitřní nutkání nebo literární talent, tak tuto svou snahu velmi opouští. Koho z vás vyložili ze studijních důvodů, by něco takového zajímalo, zkuste vydržet týden si někde na blogu nebo někde psát svůj deník. Co jste ráno dělali, co jste jedli, kam jste šli, co jste dělali, kterou protivnou babu jste potkali, co to s váma udělalo. A za týden zjistíte, že máte obrovský materiál ke zpracování a že vlastně v průběhu čtení toho deníku velmi často naleznete odpovědi na otázky, po kterých jste se ani neptali. Další taková metoda, s kterou pracujeme v rámci příběhu, je životní historie klientů. A já se přiznám, že jakoby specifikum, bez kterého si myslím, že se psychologie neobejde, je rodová historie. Kdy jste se naposled dívali na fotky vaší rodiny? Ne, prosím? Včera. Přijdete se někdo. Kdybyste se naposled díval na fotky vaší rodiny? O víkendu. O víkendu, výborně, jo? Tři týdny. Co vy? Máte taky všechny modré svetry? Jo, vidíte, že je to hodně individuální a většinou máme tendenci prohlížet fotky, které jsou aktuální, to znamená sestry, bratry, rodiče. Fotky z prarodičí jste viděl naposledy kdo? A kdy? Tome? Je, kde jste Tomáš, já už vím, promiňte, celý semestr jsem to říkal špatně. Prosím? Super, jo, já jsem je neviděla, přiznám se, asi 10 let. Jo? A přitom vlastně ty rodové linie jsou něco, kde se zase dá v rámci příběhů objevit velká řada informací, které utváří náš vlastní život. Jsou rody, kde jsou neskutečně silné ženy, které pochází z 10 dětí, manželé, buď jsou různě jakoby někde odjetí, nebo pracují, nebo zavření ve vězení, a ty ženy vlastně nesou tíhu toho celého rodu. A potom až ta 10. v pořadí skončí někde v nějaké psychologické ambulanci, protože prostě zrovna se narodí do té větve silných žen a ona sama silná není a nikdo to třeba v životě nenaučil. Takže jakoby i ty rodové linie můžou přinést řadu zajímavých informací. Další možností, s kterou můžeme pracovat, je autobiografie, ale jakoby, že byste vyloženě někdo napsal svou vlastní autobiografii, s tím se asi moc počítat nedá. Spíš je docela zajímavé a poučné čtení autobiografií jiných, protože jednak exempla trámont a jednak chybami se člověk učí, takže i tohle může být jakoby bohatý studijní materiál. Další z věcí, s kterou se jakoby z hlediska psychologie hodně pracuje, a byla bych ráda, že jsme to možná zkusili, jestli už vám přišly ty bílé papíry,
je takzvaná životní cesta a vzhledem k tomu, že vás tady hodně a já do toho prostě nikomu neuvidím, tak se nemusíte bát, že by tady probíhaly nějaké interpretace. A ta práce je v podstatě velmi jednoduchá, můžete si to zkusit všichni hned, kdo máte zájem a zrovna nečetujete na netu s nějakou Aničkou, tak si vemte tušku a zapíchněte tečku do toho papíru kamkoliv chcete. No, si někam udělejte tečku, je to úplně jedno. Nebojte, nebude to trvat dlouho, protože já jsem velmi dynamická a nemám ráda věci, které trvají dlouho, takže to bude takový rychlej exkurs, jakoby, jo? Tak, jestli máte tu tečku, tak si nad tu tečku napište teď. Nemusíte dělat všichni, komu se do toho nechce, nikoho do toho nenutím. No a teď od té tečky, která je teď, směrem vlevo, jakýmkoliv způsobem chcete, je vaše minulost, ať je to křivka nebo přímka, ať je to elipsa, je to jedno. Od toho bodu doleva nakreslíte velmi jednoduše vaši minulost a od toho bodu doprava vaši budoucnost. A zaznamenáte si základní milníky, který máte pocit, že vás výrazně nějak v životě ovlivnili. Jo? Může to být maturita, může to být dostal jsem psa, jo? Cokoliv prostě. Všechny významné věci, které fakt máte pocit, že jsou pro vás důležitý, že třeba ani vaše okolí tak jako moc o nich neví, ale pro vás byly z nějakého důvodu důležitý. Řidičák, já nevím, cokoliv. Jo, cokoliv, na co jste nějakým způsobem pyšní, že to dopadlo, jak to dopadlo. Stejně tak, jak je důležitá ta minulost vlevo, tak stejně tak je důležitá ta budoucnost, kterou si jako malujete vpravo, jo? Takže nějak si s tím poraďte, žádné další návody nedávám. Dejte si na to fakt minutku, dvě, to úplně stačí. A moc si to nezdílejte, jo? Jako... Tady jsou v nevýhodě ti, co jsou v páru, protože tu budoucnost by jakoby aspoň nějakou krátkou dobu měly být společnou, tak si dávejte bacha, jestli sedíte vedle sebe. Tak za mnou, že se smějete, tak předpokládám, že něco už tam máte, že jako nějaké základní body a nějaké základní milníky už jako přibyly. Tak a tohle v podstatě je taková úplně nejzákladnější a nejjednodušší metoda, kterou je možné navázat formou příběhu cestu ke klientovi. Pokud vlastně chcete začít rozhovor s někým, komu chcete nějakým způsobem pomoct nebo koho chcete jenom vyslechnout, a nedaří se vám navázat ten kontakt prostě z jakéhokoliv důvodu, tak tohle je relativně dobrý prostředek, že klient nakreslí vlastně svou životní cestu a vy ho požádáte, aby vám odvyprávěl svůj životní příběh. A sledujete, jestli zmíní ty výrazné milníky, protože pro každého z nás jsou v životě důležité jiné věci. Když tady z vás budou dva lidi se stejnou historií, to znamená, že se oba narodili před 20 lety, oba dva jsou stejného pohlaví, oba dva měli staršího bratra, oba dva měli harmonické manželství rodičů, oba dva jezdili v létě do Chorvatska a v zimě do Tater, jo, když prostě budou velmi podobné ty životní osudy, stejně když vám dva lidi budou vykládat svůj životní příběh, tak budou považovat za jiná svá témata. No a to, co je důležitý, když se podíváte na ty svoje papíry, tak na první pohled poznáte, jestli ta minulost byla nebo nebyla víceméně optimistická a jestli ta budoucnost vypadá nebo nevypadá víceméně optimisticky. A je na vašem rozhodnutí, jestli se vám to, co líbí, to, co vidíte, líbí nebo ne. Z minulostí člověk nic neudělá, není možný žádným způsobem minulost změnit, ale je možnost začít se na ní jinak dívat.
ale z budoucnosti, tam je to ještě pole neorané, tam řada věcí jako ještě změnit jde. Takže vteřinku, jenom když přemýšlíte nad tím, jestli jste jakoby načrtli nějaký ideál, jak si jako přejete, aby to bylo, a někde v hloubi duše cítíte, že ta realita bude někde úplně jinde. Jakmile tam ucítíte v těch svých příbězích nějakou diskrepanci, tak už je to něco, čím byste se měli zabývat. Protože se právě dostáváme do roviny příběhů, kdy naše fantazie, kdy naše myšlenky, kdy naše snění jsou někde jinde, než kde cítíme, že bude ta realita, kterou potom budeme žít. Jenom se tak jako otočte na druhou stranu, protože ten papír ještě budeme potřebovat. Další forma příběhu, s kterou hodně psychologové pracují, jsou vlastně záznamy snů. Nejčastěji analytici s nimi pracovali s klienty vlastně při psychoanalýze, že se rozebírali vlastně sny, které se zdály a hledali se v nich nějaké souvislosti, ale na to nemusíte být analytik, že když máte před zkouškou a zdá se vám o tom, že padáte ze skály, letíte a nic se neděje, a nebo že se neustále snažíte najít dveře, které prostě nemají kliku a nemůžete je otevřít, tak na to nepotřebujete být žádní analytici, abyste si odpověděli, že prostě evidentně vaše vědomí vám říká, nebo podvědomí, respektive nejseš na to nachystaný. Jo? Takže to je další z oblastí, kdy s příběhem psychologové pracují. Potom hodně pracujeme s vnitřním dialogem, ale to je taková relativně těžká metoda, takže se o ní nebudu moc rozvykládávat, ale to, co je důležité, je, že příběh používáme velmi často v diagnostických postupech. A to nejčastěji u velmi známých projektivních testů osobnosti. Všichni znáte Rorschacha, takový to ingoustový skvrny, jo, to znáte všichni. Ale to je nejznámější technika, která se velmi těžce signuje a velmi těžce se s ní pracuje. Daleko jednodušší technika je tematický a percepční test autora Mariho. Myslím si, že to byla rok 1932, kdy s ním přišel a pracuje se s ním dodnes. Levý křídlo bohužel nevidí. Je na obraze nakreslený chlapec, který má ruku v dlaních, na stole má položené noty a notový zápis. A probant vlastně je požádán, aby řekl, co se na obrázku děje. Popsat ten obrázek je relativně jednoduchý, jo. Kluk tak v pubertě sedí nad stolem, nad notama, ruce v dlaních, má tam housle. Ale teď je psychologem požádán, aby zkonstruoval ten příběh předtím. Co jako mohlo předcházet tady té situaci? A co mohlo následovat tady po té situaci? Jo, kdo máte dobrou schopnost vizualizace, představte si kluka z houslema, takhle jako, kdo nemáte, tak jako levý křídlo má větší štěstí. Zkuste si v hlavě vymyslet nějaký příběh, který mohl vlastně předcházet tady té scéně a jak vlastně ta scéna mohla pokračovat dál. Dám vám na to chviličku, nebudem se moc zdržovat. Je to v podstatě podnětový materiál, který velmi dobře zachytává, jakým způsobem se člověk staví ke konfliktu. Kdo měl ty závěry vaše, jakoby ve stylu, že kluk se učí na housle, už se mu nechce a přemýšlí, že se na to vykašle, jo? Tak jsou typičtí studenti, kteří zkoušku na poprvé, na podruhé, na potřetí, na počtvrté, protože prokrastinace je něco, co nás Masarykova univerzita učí. Jo? Nikdo nebyl prokrastinátor, dokud nepřišel na Masaryčku. Jo? Tady se to všichni naučíme, že jo? A proč? No, protože do té doby je potřeba podávat ten výkon pěkně pravidelně. Jedna zkouška, jedna písemka, druhá písemka, čtvrtletky, pololetky a najednou člověk přijde na vysokou školu a ono se nic neděje. Jo? Nezapíšu si zkoušku, neudělám zkoušku, jeden rok, druhý rok, třetí rok a najednou začne hořet koudel, jo? Takže vlastně to je dost typická výpověď. A potom zase může být výpověď jakoby druhého typu, ta konfliktní, taková ta tvůrčí, jakože hrozně se mu nechce, má toho plný zuby, ale teda jako protože má nějaký vystoupení, tak teda jako stoupne a bude další dvě hodiny fidla. Takže kdo má tady tu interpretaci, tak to jsou velmi výkonové typy, kteří mají tendenci prostě překonávat překážky, kteří mají v životě relativně jasno v tom, kam půjdou a za čím si půjdou a tak dál. Já hrozně zjednodušuju, jo? Je to jak kdybych prostě dýchla do věštecké koule, ale chci vám ukázat aspoň nějaké základní postupy, jakým způsobem se psychologie k příběhu staví. Takže třeba tohle může být další jakoby z postupu. Co se týče analýzy životního příběhu z hlediska psychologie, tak my máme možnost, a teď jako zkuste si všichni abstrahovat v hlavě, ono je to relativně jednoduché a nic k tomu nepotřebujete, dělit svůj život na jakési životní kapitoly.
většinou odpovídají periodizaci lidského vývoje, to znamená jakoby dětství, dospívání, mladší vlastně dospělost, která teď se prodlužuje až do v podstatě období, kdy už dávno lidi měli děti. Takže jsou určité životní kapitoly, které se uzavírají vlastně většinou s biologickým zráním, ale nemusí tomu být nutně tak. Potom jsou různé klíčové události v životě, které nás neskutečně ovlivní. A většinou je to nastaveno tím, že buď překonáme nějakou překážku v životě, maturitní zkoušku nebo cokoliv jiného, anebo potkáme nějakého významného člověka, který nás nasměruje nějakým směrem, nebo se setkáme s nějakou věcí, která nás prostě ovlivní, takže se jí začneme věnovat. Tak to jsou klíčové události. Významní lidé, o kterých jsem mluvila, a potom jsou to naše budoucí plány vlastně a projekty. Řada z nás jsou vizionáři, kteří svoje plány nikdy neuskuteční. A další řada z nás jsou lidé, kteří se drží zbytečně při zemi a i když mají znalosti, vědomosti, schopnosti, jsou na tom intelektuálně i osobnostně velmi dobře, tak nemají tu výkonovou aspiraci tak vysoce postavenou. Takže to je zase něco, s čím se v rámci psychologie pracuje, vlastně budoucí plány. Další taková oblast jsou konflikty a vlastně způsobí zvládání konfliktu. A zase, když vám klient vykládá svůj životní příběh, tak velmi brzy zjistíte, jakým způsobem má tendenci se přes konflikty přenášet. Existuje těch způsobů celá řada. V podstatě jsou buď zaměřené na řešení toho problému, nebo jsou odkloněné. Jo? Někdo, když je v zátěžové situaci, tak utíká šopovat. Votičky, kabelečky, čokoládka a tak. Jo? Odklonový strategie. Někdo má tendenci na panáka, neřešit v té chvíli. Někdo má tendenci jakoby umpívat na problému a v hlavě pořád řešit tu situaci dokola, i když ví, že není schopen dojít k řešení. Na to jsou hvězda, to umím. Jo? Taky to obsedantní prostě umpívání na problému, který nikdy nevyřeším. Někdo má tendenci vyhledávat podporu u známých. Jo? Taky to pokecám si o tom, proberu to s někým. Takže je jakoby celá řada strategií a když vlastně mluvíte s člověkem a odkrýváte tu jeho životní historii, tak se vám na jednom, dvou, třech případech řešení takových základních životních konfliktů odkryje, jakým způsobem má tendenci vlastně v zátěžových situacích fungovat a zase nám k tomu pomáhá příběh. Osobní ideologii bych tak trochu přeskočila. Důležité téma, s kterým se taky pracuje jakoby z hlediska příběhu, je vlastně životní téma jedince. Jestli máte nějaký leitmotiv v životě, který vás zajímá. Proto máte ten papír z té druhé strany. Mávněte na mě prosím vás rukou ten, kdo neví, co je to ERP. Výborně. Jo? Takže další taková velmi jednoduchá technika, s kterou můžeme pracovat. Máte před sebou bílý papír, který si prosím rozdělte takhle na čtyři políčka a jedno nahoře. Nevím, jestli na to vidíte. Prostě rozdělte si do kříže a něco, ať vám zůstane nahoře. A je to další věc, která se zase dá udělat velmi snadno, má relativně velkou výpovědní hodnotu. Snažte se moc nepoužívat slova, akorát do toho prvního nahoru. Takže do toho prvního segmentu, tak jak to ty štíty, ty erby mívají, tak zkuste vymyslet nějaký moto, který vás vystihuje, vaši současnou životní situaci. Cokoliv, co máte pocit, že na vás sedí. Jo? Může to být citát, může to být nějaký krátký moto, může to být jedno slovo, může to být cokoliv. Něco, co máte pocit, že vás vystihuje, tak jako leitmotiv váš životní, tak ten si napište nahoru. A jako jestli tam pak budete malovat i růže a jeleny, jo? To už je na vás. Nebo bobkový listy. Jo, takže tady nahoru prostě nějaký leitmotiv, nějaký citát, nějaký téma, nějaký krédo vlastně, to je dobrý slovo. Nějaký vaše životní krédo. A jak jste si ten papír rozdělili do čtyřech segmentů, teď zase nevidíte vy, aby to bylo spravedlivý, tak v tom prvním zkuste nějakým způsobem beze slov stvárnit to, na co jste na sebe v životě pyšní. No, na co jsem na sebe v životě pyšnej? O co se můžu opřít, co mě vždycky podrží, v čem mám třeba výhodu oproti ostatním? Na co jsem na sebe v životě pyšnej? Druhý téma hned vedle. Kde se vidím za 5 let? Jak bude můj život vypadat za 5 let? Vás pak donutím si to všechny schovat a za 5 let se tady potkáme to s kontrolou.
Kde se vidíte za 5 let? Já vám na to pak dám ještě čas, jenom teď, abyste věděli. V tom spodním segmentu, co by se mělo změnit, abych se cítil nebo cítila šťastnej? Co by se muselo změnit? Jako klidně tam napište, jestli to mír, mně je to jedno, jo? Je to jenom vaše, jo? Co by se mělo změnit, abych byl nebo byla šťastnej? To mají být teda obrázky. Jo. No a v tom posledním segmentu, který je trošku morbidní, tak tam by měl být váš epitaf. To, co byste chtěli, aby tady po vás bylo. Jo, když jako přijdou děcka na tu louku, nebo kde to chcete, tak co by jako na tom šutru mělo být vytesaný? Co byste chtěli, aby po vás bylo? Jaký jednoduchý, krátký úkol. Takže nahoru krédo, pak jedna velká oblast věci, na který jste hrdej u sebe nebo hrdá, pod tím, co by se mělo změnit, abych se cítil v životě dobře, abych byl šťastný, šťastná, kde se vidím za 5 let, a dole nějaký epitaf. Já vám to tak trochu popostrčím. A dejte si na to prostě 2-3 minutky, to fakt stačí, chvilička. Nahoře krédo, vlevo hrdost, potom změna, vpravo za 5 let a dole epitaf. Já vás toho nebudu zpovídat, nebojte, je to jako jenom pro vás. Ukážu vám úplně jiné věci. A snažte se, jako, aby to vypadalo jako ERP, jo? Aby to mělo prostě nějaký formát. Předpokládám, že tak máte 2 segmenty hotový. Takže ještě chvilku máte na 2. Mávně teda mě rukou. Výborně. Rychlá skupina. Tady to trochu vázne, oni nevidí, chudáci. Bylo by to lepší, ale může tam být klidně nějaký slovo, jo? Jako vzhledem k tomu, že nejste trénovaní tady v těch technikách, tak si to klidně napište. Epitaf si můžete napsat, už mě ukecela. Takže předpokládám, že jste u posledního segmentu. Tak jo, máte. Co se týče psychologie v kontextu příběhu, tak je jasné, že tady je opravdu velká informační výpovědní hodnota u takové techniky. Zahrnuje minulost, zahrnuje současnost, zahrnuje budoucnost a zahrnuje nějaký jakoby životní postoj, nějaký životní leitmotiv. Takže zase z toho, na základě této metody můžete získat vlastně od klienta nebo od posluchače velmi silný životní příběh.
Ale to je jenom jedna strana nahlížení na tuto metodu. Ta druhá, kterou vám odtajním, protože je to relativně jednoduché a můžete už mít hned všichni nějakou zpětnou vazbu, tak je, že na každé z těch kreseb se dá vysledovat několik signifikantních rysů, které něco znamenají. Já jsem se rozhodla ukázat vám svůj, který jsem kreslila kdysi v prvním ročníku jako studentka psychologie. Nevím, vy asi nevidíte vůbec nic, takže rychle se podívejte, ho pak otočím. Jo? Bylo to něco takového, to co je vyšrafované, tak bylo jako plným, nebylo jako plným tvarem. Jo? Vidíte? Dobře. Protože budete muset pracovat, já po vás budu dít interpretaci. Co si o tom myslíte? Kolego, nepotřebujete vědět nic o psychologii. Co si o tom myslíte? Je to jako mandala, bacha, já kreslím asi tak, jak zpívám, takže vevnitř je mandala. Jo? Co byste, no to je takový to jako yin yang, jo? Aha. Tak co byste na to řekl? Výborně! Jednička se sedí hvězdičkama, jasně. Je tam tvrdá obrana vůči okolí, takže všichni, kdo máte tady ten kraj takovej velmi silný, tak ač jsem evidentně extrovert, tak oproti okolí velmi silný obrany. Psychologický postřeh, pojďte, zapíšu vám nějakou zkoušku. Výborně, jo? Co vás napadá dál? No, já to ani moc vidět. No, napadá vás ještě něco, tak co ta mandala jako vevnitř? To je, čeho to je, ten yin-yang, čeho je to symbol? No, jenom, že teď je otázka. Jestli ten člověk je vyrovnaný, a nebo jestli tak totálně rozsypaný, že se vyrovnaně snaží jako působit, nebo že chce být, jo? To už vám samozřejmě neřeknu, jo? Takže, jakoby nejenom ten tvar toho štítu, to, jak je tam moc obran, tak i všechno, co je nakresleno vevnitř, má nějakou hodnotu. A z psychologického hlediska takový nejsilnější identifikátor je, jak je umístěný ten tvar na té stránce. Takže když máte před sebou A4 a ten tvar je vlastně přes celý ten list, tak to znamená co? Vy jste řekli. Prosím? No je to trochu o egu, jo? Takže když je opravdu ten znak přes celou stránku, tak to tak jako lehce, neznamená to, že tam je přímá úměra, ale lehce to může znamenat, že teda ten člověk si o sobě má relativně dost vysoké mínění. Jo? Zatímco pokud ten tvar máte někde malinký v prostředku, vlevo nebo vpravo dole, nějaký malinký erbíček, tak evidentně teda, když se rozdávalo, tak toho sebevědomí vám moc nenadělili. Jo? To je taková jako velmi základní interpretace. Potom se interpretují třeba tahy tuškou, síla tlaku, což vy jste používali všichni pero a tam se to moc poznat nedá. Ale i na kresbě perem je přece jenom vidět, jestli člověk dostatečně razantně kreslí jednu linii, to znamená jako, že vezmu tušku a nakreslím prostě nějaký tvar, tak to je co? Rozhodnost, dynamismus, sebejistota zase. A nebo jestli tak jako citlivě škrkám si něžně, jemně ty okraje, tak tam zase prostě taková nějaká vnitřní nejistota. Těch věcí, které se dají vlastně vyčíst, je celá řada, ale je to zase další pomůcka, která vlastně může pomoct dostat se ke klientovi prostřednictvím vlastně jeho vnitřního příběhu. Až budete mít doma čas, tak buď to někde vyhodíte rkoše, nebo se k tomu můžete časem vrátit. Podívejte se hlavně na ty svoje životní kréda. Jestli je to opravdu něco, co vás vystihuje, s čím se cítíte být v pohodě, a nebo tak jako by trošku cítíte, že by váš život mohl začít jít jiným směrem. Protože někdy jsme zajatci svých vlastních osudů a toho, co v rodině vlastně o sobě slyšíme. Ten příběh z psychologického hlediska má řadu významů a velmi často je náš vlastně životní osud nebo naše životní kariéry jsou ovlivňovány tím, co slýcháme doma. Jo? Když se tak jako zamyslíte na nějakou větu, která u vás doma v rodině běžela, u nás to bylo seď rovně a jez pořádně. A když mám dneska svoje malé děti, tak to, co slyším od mých rodičů jako prarodičů, tak je to jez pořádně. Moji rodiče mají pocit, že když děti jí, tak jsou šťastný. No, takže prostě o ničem jiným se u nás doma nekomunikuje, než jako kolik ten Martinek spapal těch knedličků. A když ten starší odmítá ty knedličky papa, tak jsou na něho uražení. Jo, že on jako nepapa, jo. Takže v každé rodině jsou nějaké scénáře, které jakoby běží a neskutečným způsobem nás staví do života. Opravdu ještě u nás není takový to americký chválení za všechno. Když se dneska zeptáte 20-letého člověka, na co je v životě hrdej, a to je jedna z oblastí, tak s tím má velmi často problém. Když oslovíte 50-20-letých vysokoškoláků a řeknete jim, na co se v životě hrdej,
velmi často slyšíte ticho. Já nevím. Nic tak dobrý, jak všichni ostatní. Jo? Je to velmi častá odpověď, velmi častá reakce. Když se zeptáte o pár set tisíc kilometrů dál, tak uslyšíte, mama, tady tu, king, jo? Světa. Jo? Že neumíme být jakoby pyšní na ty věci, které jsme v životě dosáhli a relativně dlouho nám trvá, než vlastně dokážeme být na cokoliv, co se nám v životě povedlo, hrdí. A je to sociokulturními podmínkami, historickým kontextem bývalého Československa a tak dál. A je to způsobem výchovy v rodině, která pořád ještě je víceméně direktivní. A to už jsou od těch příběhů daleko. Jo? Já možná trošku přeskočím vlastně jakoby přístupy ke zkoumání příběhu jako takových. A k tomu, k čemu bych se chtěla dostat, je ukázka, ale nevím, jestli už to ukřičím, z mýtů vlastně a archetypů divokých žen od etnoložky a psycholožky Clarissy Pinkoly Estes. A měla bych pro vás úkol, a nevím, jestli na to máte náladu, jestli byste si zkusili pracovat s příběhem vlastně jakoby z psychologického hlediska. Je to příběh, který totiž velmi snadno svádí k takovému povrchnímu čtení a k povrchnímu přemýšlení o tom příběhu. Stejně tak nabízí jakoby hlubší rovinu, o které se dá přemýšlet a může nabídnout řadu klíčových témat. Takže nevím, jak moc jste unavení, ten příběh je velmi krátký a riskujete, že vám ho budu muset přečíst. A potřeba bych tak, jako kdybyste mávli ti, co by byli ochotní do toho jít a zkusit si takovou jakoby analýzu příběhu. Dám vám to asi jako za domácí úkol teda, protože je vás trochu míň, takže vás nebudu nutit. A nebo ještě vám můžu dopředu říct, co po vás budu chtít, což jako kolegyně kývá, že to se jí líbí. Dobře. Já po vás v podstatě nebudu chtít nic jiného, než abyste pozorně poslouchali a zachytili si témata 1, 2, 3, které vám připadají klíčový a důležitý. To, co se tam objeví a vám se bude zdát, že to má nějaký smysl. Když čtete, vy jste to říkala, to svatební košile, tak vlastně to téma, který dobře kolegyně odhalila, že když někdo něco moc chce a udělá pro to všechno, tak to taky ne vždycky musí dopadnout dobře. Jo? Takže vlastně takový jakoby klíčový momenty, že byste se z toho příběhu zkusili vytáhnout, jsou tam asi fakt jako 2, 3, není to nic těžkýho. Jo? A nějaká hluboká analýza psychologická nebude. Takže znova otázka, nebo budeme pokračovat jinak. Jste naladění, takže bychom něco takového vyzkoušeli, poslouchat prostě příběh jiným způsobem. Mávněte nám někdo, jo? Trošku se nám to zvedá, co druhý křídlo. No, dobře. Tak jinak riskujete historický kontext psychologie. Takže já to zkusím učíst a přičet, nebojte, je to fakt jako krátký. A neumím přednes. Nechcete tady někdo, kdo máte dramatickou průpravu za sebou? Kdybyste se stejně nepřiznali. Máte někdo nějaký herecký kořeny? Dobře, jmenuje se to Modrovous. V jednotlivé lidské, aha, už vím, v dalekých horách v klášteře Bílých jeptišek je uchován kus vousu. Nikdo neví, jak se do kláštera dostal. Někdo říká, že to byly právě jeptišky, které pohřbily to, co z těla zbylo, protože nikdo jiný by se toho nebyl nikdy dotkl. Proč by jeptišky chtěli uchovávat právě takovou relikvii, se neví, ale je tomu tak. Mojí přítelkyně to viděla na vlastní oči. Říká se, že vous je modrý, přesně řečeno úplně indigo. Je tak modrý jako tmavý led na jezeře, tak modrý jako stín jámy v noci. Tento vous nosil kdysi ten, o kterém se říkalo, že je neúspěšný kouzelník. Obří muž, který měl oko na ženy, muž známý pod jménem Modrovous. Říkalo se, že nadbíhal třem sestrám najednou. Báli se však jeho vousů s podivným namodralým zbarvením a proto se při jeho příchodu schovávali. Ve snaze přesvědčit sestry o své výtečnosti pozvali na průjížďku do lesa. Přijel s koňmi ověnčenými zvonky a pentlemi. Posadil sestry a jejich matku na koně a vyjeli do lesa, kde strávili krásný den ježdění na koních, zatímco jejich psi pobíhali vedle nich nebo před nimi. Později se zastavili pod obrovským stromem, kde je Modrovou zahrnoval příběhy a pamlsky. Sestry začaly přemýšlet. No a jenom možná tenhle Modrovou není přeci tak špatný. Vrátili se domů v samém švitoření o tom, jak byl ten den zajímavý a jak se měli dobře. Ke dvěma starším sestrám se však opět vloudilo podezření a zapřihali se, že již Modrovou se víckrát nechtějí vidět.
Nejmladší sestra si však řekla, že když muž dokáže být tak okouzlující, snad není tak zlý. Čím více k sobě hovořila, tím se jí zdál méně strašný a jeho vous méně modrý. A tak, když ji modrou spožádal o ruku, přijala. Hodně o této nabídce přemýšlela a dospěla k závěru, že si vezme za muže velmi elegantního pána, který ji umí pobavit a který se umí o ní postarat. Vzali se a odjeli do jeho zámku v lesích. Jednoho kde k ní přišel a povídá, musím na čas odjet. Jestli chceš, pozvi sem svoji rodinu. Můžete jezdit na koních po lesích, uspořádat hostinu, můžete dělat cokoliv si budeš přát a cokoliv si bude žádat tvé srdce. Tady je kroužek s mými klíči, smíš odemknout kterékoliv dveře od jeho skladů, pokladnic, kterékoliv dveře na tomto zámku, ale tento malý klíček, ten nahoře tepaný, ten nepoužívej. A jeho žena odvětila, ano, učiním, jak si žádáš. Všechno to zní velmi pěkně a tak jdi můj drahý manželi, měj starost a brzy se vrať. Odjel a ona zůstala. Její sestry přišly na návštěvu a byly jako všechny dušičky velmi zvědavé, aby si poslechly, co pán nakázal a aby bylo uděláno za tím, co bude pryč. Mladá žena jim vše radostně vypověděla. Řekl, že můžeme dělat, cokoliv se nám zlíbí a vystoupit do kteréhokoliv pokoje, budeme-li chtít, až na jeden. Já však nevím, který to je. Mám pouze klíč a nevím, do kterých dveří patří. Sestry se rozhodly, že si zahrají hru a budou hledat, který klíč se hodí ke kterým dveřím. Zámek měl 3 poschodí se stovkou dveří v každém křídle a jelikož na kroužku byla spousta klíčů, chodili ode dveří ke dveřím a přitom se nesmírně bavili tím, když se jim podařilo otevřít nějaké dveře do kořán. Za jedními dveřmi byly zásoby pro kuchyň, za jinými hromady peněz, za zamčenými dveřmi se nacházelo všechno možné a zdálo se to být čím dál tím víc úžasnější. Nakonec, když shlédli všechny ty divy, vešli do sklepa a na konci chodby objevili holou zeď. Domali nad tím posledním klíčkem, tím nahoře tepaným. Možná, že tento klíček nepatří vůbec nikam, ale jakmile to dořekli, zaslechli podivný zvuk. Zahledli za roh a považte. Právě se tam zavírala nějaká úplně malá dvířka. Když se pokoušeli otevřít, byla pevně uzamčena a jedna sester zvolala. Sestro, sestřičko, přines ten klíč. Jistě to budou ty dveře, k nímž patří ten záhadný klíček. Bez dalšího přemýšlení vložila jedna ze sester klíček do zámku a otočila jim. Zámek zavrzal, dveře se otevřely do kořán a uvnitř byla taková tma, že nemohli nic vidět. Sestro, přines svíčku. Zapálili tedy svíčku, vstoupili do místnosti a náhle všechny 3 ženy najednou vykřikly. Protože místnost byla plná kalné krve, všude kolem byly poházené z černalé kosti mrtvol a v rozích byly jako pyramidy jablek vyrovnány lebky. Sestry rychle zabouchly dveře, vytrhly klíč ze zámku a opíraje se jedna za druhou lapaly po dechu. Můj bože. Modrovousová žena pohledla na klíč a viděla, že je potřísněn krví. Vyděšená chtěla klíč očistit o svou sukni, ale marně. Krev tam byla stále. Plakala. Každá se sester se pokusila setřít krev z toho malého klíčku, ale vše bylo marné. Žena schovala klíček do kapsy a utíkala do kuchyně, ale když tam doběhla, její bílé šaty byly od kapsy až po lebování potřísněné krví, neboť z klíčku pomalu odkapávala rudá krev. Přikázala kuchaři, rychle podej nějaké žíně a drhla klíček, ale krev z něj nepřestala stékat. Kapka za kapkou jasné krve, která vytekala z malého klíčku. Vzala ho a posypala ho popelem, který vytáhl z pece a znovu ho drhla, ale klíček držela nad žárem pece, aby krev vyschla, omotala ho pavučinami, aby zarazila proud krve, ale nic ho nedokázalo zastavit. Co si počnu, plakala. Už vím, dám ten malý klíček pryč. Dám ho do skříně a zavřu dveře. Je to jen zlý sen a všechno bude v pořádku. A tak také udělal. Už je to jednokrát? Její manžel se vrátil hned příštího rána, dlouhými kroky vkráčel do zámku a volal na svou ženu. No jaké to bylo, když jsem byl pryč? Bylo to moc pěkné, pane. A moje sklady? Řeměl. V pořádku, pane. A moje pokladnice? Zavrčel. I pokladnice jsou v pořádku, pane. Takže všechno je v pořádku, ženo? Ano, všechno je v pořádku. Nože zašeptal, dej mi tedy zpět moje klíče. Jedním pohledem přijel kroužek z klíči a hned viděl, že ten jeden chybí. Kde je ten nejmenší? Já ztratila jsem ho. Byla jsem na projížďce a kroužek s klíči mi upadl a musela jsem ho ztratit. Co jsi s ním udělala? Já nepamatuji se. Nelži mi, řekni, co jsi udělala s tím klíčem.
Přiložil ruku k jejímu obličeji, jako kdyby ji chtěl pohladit po tváři, místo toho ji však ruce chytil za vlasy a odhodil ji na zem. Prudce otevřel dveře od té skříně a malý klíček na horní polici krvácel a krvácel na všechny její hedvábné šaty, které tam visely. Nyní nadešel tvůj čas, má paní, křičel a vláčili chodbou do sklepa, až se dostali před ty strašné dveře. Modrovou se dlouze díval na dveře svýma divokýma očima a ty se před jeho pohledem otevřeli. Uvnitř ležely kostry všech jeho předešlých manželek. Tak jdeme, zahřměl, ale žena se zachytila rámu dveří a nechtěla se pustit. Prosila o svůj život. Dovol mi, abych se připravila na smrt. Dej mi alespoň čtvrt hodinky, než mi vezme život, ať se mohu smířit s Bohem. Dobře, zavrčil, dávám ti čtvrt hodiny, ne víc, tak se připrav. Žena utíkala po schodech nahoru do své komnaty, poslala své sestry na zámecké hradby, poklekla k modlitbě, ale místo modlení volala na své sestry. Sestry, sestry, vidíte přicházet bratry? Nevidíme, nic není na otevřených pláních. A mezi tím uviděli v dáli větrnou bouři, možná ďábel vířil prach, a když Modrovou zřval na svou ženu, aby šla do sklepa, aby jí mohl spít hlavu, tak opět zavolala na sestry. Sestry, sestry, vidíte přicházet bratry? Modrovou stále křičel na ženu a začal chlopítat nahoru po kamenných schodech. A sestry volali, ano, vidíme, naši bratři jsou tady a už vstupují do zámku. Modrovou sehnal chodbou ke komnatě své ženy, jdu si pro tebe, křičel, a jeho dunivé kroky byly tak silné, že kameny v chodbě uvolňovaly se a písek z malty se sypal na podlahu. Ve stejný okamžik, kdy se Modrovou spotácel do ženiny komnaty s napřeženýma rukama, aby ji mohl lapit, objevili se bratři, kteří na koních pádili zámeckou chodbou až do její komnaty. Tam zahnali Modrovou se ven na ochranný bál a vrhli se na něj svými meči. Útočili na něj, sekali a řezali, až ho dostali k zemi, a když ho konečně dobili, nechali jeho krev a kosti mrchožrouků. Tak. Nabízí se tam dvě linie toho příběhu. Jedna je taková jakoby prvoplánová, kterou si člověk z toho příběhu odnese hned, a potom se tam objevuje několik velmi, velmi silných témat, které už mají jakousi v podstatě fakt psychologickou hodnotu. Zkusili byste něco z toho najít, podobně jak třeba v těch svatebních košilích? Já nejsem žádný herec, nemám žádný herecký přednes, ale myslím, že ten obsah je relativně jasný. Co vás napadlo jakoby první? Co bylo taky jako nejsilnější z toho příběhu? Prosím? Pokušení. Výborně. Jo? Že jakoby nejvíc nás pokouší to, co nám někdo zakáže. Že máme tendenci nejvíc překračovat to, co nám někdo zakáže. To byl jeden velmi silný motiv, ale nebylo tam jenom to pokušení, bylo tam i vlastně způsob, jak se s ním vyrovnávat, a ten byl velmi důležitý. Ještě něco tam bylo? Že to začalo hrou, že oni si řekli, budeme si hrát. Mm-hmm. A potom, že když už došlo na lámání chleba, tak to probíhalo toho všeho doslova bez přemýšlení. Mm-hmm. Bez přemýšlení možná. Že se to prostě stalo, tak jako impulzivně. Mm-hmm. Co tam bylo ještě? Takého hodně silného. Co vám připadlo hodně silný na tom příběhu? Zkoušela toho muže. Vlastně, jestli ta žena obstojí. Nebo jestli bude jako ty předešlé. Výborně. Úplně jako přesně to je ono, jo. Zkouška toho muže, jestli obstojí, anebo jestli bude tak, jak to předešlé. Nějaká jeho minulá zkušenost s ženami vlastně. Jo? Aha, to byl taky fakt jako další hodně silný motiv. Co ještě jste tam našli? Rodina. Výborně, ale tam velmi opatrně. Rodina. Tam byla matka a dvě starší sestry, že jo? No a jakou tam hráli roli? Zaznamenali jste nějakým způsobem, že by ta matka byla v tom příběhu nějak významná? Vůbec, jo? Daleko větší roli hrály ty sestry, které vlastně jednak jí rozmlouvali toho Modrovou se, protože už měli nějakou životní zkušenost a prostě se jim nějak nezdál. A jednak ve finále to byly oni, kdo začali pátrat po těch dveřích, potom kam patří ten klíč. Trošku jakoby taková paralela by mohla být s našem jako snoření těm našim chlapům mobile, když máme pocit, že má nějakou jinou, jo? Takže je to takový jakoby zase ženský prvek chování. Ještě tam byla taky jedna taková velmi silná věc. No, můžete, jasně. Vlastně položil důvěru jí, a ona mi prostě pustila těm sestrám, takže v podstatě se toho jakoby zbavila a oni si to jenom pochopili, ale mohla to toho nám. Mohla to ovlivnit, jo, určitě to mohla ovlivnit, jo, to je taky velmi taky silný moment, ale přesto tam je ještě něco. A co třeba ten klíč, který dá do té skříně, jako zase zbavení se problémů, odložení. Nechte si to jako druhý obor, to psychologii, jo. Přesně tak, jo, že když prostě už se jednou někde provalí něco, co jsme udělali a není to úplně takzvaně košer, že to prostě žádným způsobem neschováme.
že můžeme maskovat, můžeme lhát, můžeme schovávat, můžeme dělat všechno pro to, aby ten klíč se jakoby schoval, ale je velká pravděpodobnost, že dřív nebo později na nás ten kostlivec ze skříně stejně jakoby vyběhne. Takže poselství takového příběhu na 1 a 2,5 stránky, tak jsou v tom vlastně 2 ročníky studia psychologie. Jo? Vyrovnávání se s konfliktem, naivní nerozvážnost, zkušenost starších, to, že pokud nějakým způsobem jakoby dojde k překročení čehokoliv, že vlastně nejsme schopni se s tím vyrovnat, je ten příběh ale zároveň o takové jako důležitosti pochybovat, o důležitosti pátrání a potom ještě je v podstatě o síle, která jakoby v tom příběhu není vidět. Jo? Protože ona, i když vypůsobila vlastně celý ten příběh, ta hlavní hrdinka, jako velmi taková jako naivní a neskušená bytost, která teda podlehne tomu svádivému cinkání zlomku a výletům a jakoby majetku toho muže a tomu, že dokáže být milej a příjemný, tak ve finále vlastně vymyslela tu strategii, jak se z té situace dostat. Jo? Jakoby to silné poselství toho příběhu je v tom, že vlastně nic v životě není pevně dáno tak, aby jsme se tomu nemohli bránit, aby jsme vlastně nemohli svůj život nastavit takovým způsobem, jaký chceme. A to je asi to nejsilnější poselství vlastně tady toho příběhu. A vidíte, že nabízí ten příběh opravdu jakoby několik rovin a je hodně silných témat, který si z něho můžeme vzít. Další téma, které ten příběh nabízí, je to, že řada žen má pocit, a teď se omlouvám, protože tady je opravdu velký zastoupení mužů a nechci se jich v žádném případě dotknout, ale řada žen se domnívá, že by měly být hodné ženy. Že by měly být hodnými matkami, hodnými dcerami, hodnými ženami pro své muže. Řada žen, které jsou tradičně vychovávány, mají pocit, že vlastně jejich jako životním cílem nebo jejich životním programem je dělat všechno pro to, aby lidi kolem nich byli šťastní a spokojení. A nemají potom ve skutečnosti prostor na to, aby dělali věci, které činí šťastnými a spokojenými je. Takže to je zase další velmi silný motiv, vy jste na něho trochu narazil, že on jí dal vlastně úkol a ona se snažila ten úkol nějakým způsobem dodržet. To ty sestry, jo? Ona to dovolila, protože byla slabá, ale snažila se vyhovět. Když vlastně muž řekl, můžeš všude jenom ne tady do těch jedních dveří, tak měla taky možnost volby, že jo? A mohla říct, hele, buď mi dáš klíče od všeho, anebo si ty klíče nech. Buď mi věříš a dáš mi klíče od všeho, anebo čagos, jo? Ale to neudělala. Byla poslušná toho vzorce, že když muž jako přijde s nějakým přáním nebo s nějakým téměř jako rozkazem, že by měla poslechnout. A myslím, že jsme tak jako jenom malinko naťukli vlastně ty styčné body, které mezi vaším a mým oborem můžou být, že vlastně každý příběh má řadu barev, má řadu jednotlivých niancí a má řadu velmi silných témat, z kterých se dá jakoby nejenom poučit, ale na základě kterých se dá i osobnostně vlastně růst v podstatě. Já jsem vám tady, nebudu to číst, dala takovou jednu velkou definici, kterou nechte si jenom ti, koho z vás to bude zajímat prostě na doma, tak se na tu prezentaci potom podívejte. Několik obrazů, ale to, co je důležité, dala jsem vám tam nějaké odkazy vlastně jakoby pro inspiraci, pokud by vás někoho příběh jako takový zajímal. Já nevím, jestli jste se setkali s jménem autora třeba, já nevím, Pesečky, já mám příběh z měsíční houpačky. Slyšeli jste někdy? Ne, tak to je v podstatě autor, který zpracovává, pokud máte někdo mladší sourozence, nebo už jako děti, který zpracovává příběhy formou třeba autogenního tréninku, je to výborná knížka, jakoby hodně prospěšná duším malých dětí. Potom je autor, který by bývalý kněz, Bruno Ferrero, který napsal takovou krátkou, velmi útlou knihu, v podstatě jakoby je to zase soubor nějakých bajek jakoby trošku modernějšího rázu, jmenuje se Příběhy pro potěchu duše, má to tam, napište si to. Je to taky taková velmi inspirativní knížka, je to něco, kde vlastně můžete si najít pro každý den nějaké oslovení. Vím, že řada studentů u nás teda, protože my jsme trochu specifičtí, pracuje třeba s něčím takovým jako já, lunární a měsíční kalendář, kde jsou nějaký motta na každý týden, jakoby měj se rád a buď šťastný. Já jsem přesvědčená o tom, že každá informace, která jde zvenku, je účinná. Když vám kdokoliv řekne, žijte svůj život tak a tak, tak nikdy, i když by to byla sebelíp míněná rada, tak nebudete mít tendenci uposlechnout, ale že jenom opravdu jakoby prožitýma zkušenostma člověk na té své životní cestě se nějak orientujete. Takže jestli bych mohla mít nějaké poselství pro vás,
Tak vzhledem k tomu, že máte nádherný povolání, většina z vás, protože vím, že všichni nejste knihovníci, a máte nádherný povolání, tak ho nevyužívejte jenom k tomu, že budete vnášet do knih ten systém, tu organizaci. Nevěnujte se jenom tomu, že tam budete pro lidi, že budete poskytovat tu službu, ale věnujte se hlavně sami sobě. Protože jenom když vy sami budete dostatečně moudří, budete mít za sebou dostatečně velké množství přečtených příběhů, tak jenom v tom okamžiku si myslím, že budete moct být těmi správnými knihovníky. Mějte se hezky, kdybychom se náhodou někdy viděli, tak buď nějaké volitelné Bčko, alebo kdybyste cokoliv potřebovali, tak na stránkách psychologického ústavu, jmenuji se Burešová, najdete na mě odkaz, můžete mi napsat, ale odpovídám s výraznými latencemi. Pokud máte někdo nějaký dotaz, zůstávám tady a klidně se můžete individuálně přijít zeptat psychologii příběhu, protože je to opravdu jakoby velký kus látky, který se za 3 minuty odvykládat nedá ani za hodinu a půl. Mějte se hezky.